protože to absolutně nemám nic odhalené. Nepálte to tu, prosím vás. Víte, jak to znečistuje obzduší? Ty kokos, ty taky portel tady robí. Musí být tolko smogu v prostředí, až to pěkné není. Ne. Down, that's one. Já to nejsem. Ne. Druhá strana. Ne, tady. Tady se dá také. Tam hned vlezeme, ale si to tady musím odhalit. A musím navštívit kovára hlavně, lebo... Ne, cio, nebrejkuj. Musím navštívit hlavně komára. Aj komára. Teda komára nechcu. Komáry jsou otravní. Ale kovára... Musím navštívit, protože... Už mi docházejí strašně zásoby, gulky. Dobré, skoč si důle. A teď nějaký obchod, prosím. Tady. Oh, paráda. Čaute chlapi, to jsou já, váš fire. Počkej, já bych si mohl dát, keď jsme v Florencii, já bych si mohl dát zbraně, zásoby, výbava. Ne, já teda nebudu. Kapě Medici nasadit, přijmout. Tak, kapě Medicísku, aby ty chalaňo byli na mě úctivo hodný. A ty mi běžíš akorát do rany. Asi moji. Seru na tě. To tě, Favro. Vítaj, Favro. Opravit vše. To máme, zbroj, zbraně, nepotřebujeme. Abo zbraně. Vlastně máme Altair Roof, se mi zdá. Kovové bojové rukavice, to jsem si chtěl koupit. Toto nechcu. A municiu. Všecky vrhacej nože. Všecky dymovnice musím koupit. Přijmout a všechny náboje do pištole. Paráda. A teď tady za dalším typanem. No, nezavzajte, keď to půjdeš tak všecko hladko, tak je... Cio, kašli na to. Keď půjdeš všecko podle plánu, už máme, no tak už máme dvou zabitých z 9. Dost. Pojďte, cio. Dráž. Ty, florentínský Casanovo. Tak. Jo, to je tento hajzlík, to je tento. Ten je dobré hnusný. Protože... Savonarola, jasně, lebo on vás nesmí vlastně spozorovat, co mi dá. Zabijte kondina, který hlídá, ponte víčo, večiko. Skaja Leone. Já vím, jak jsem to robil, ale... Wow. Musím ještě Detoreho navštívit. Detoreho Peťana, jako Petrisa, našeho Petrisa, lebo my mu vlastně říkáme, ne, no jeci jo, no tak vylez, vytni se, dobrý, někdo mi píše na Facebooku, víte, jako možno jste čuli nějaké, chytni se jeci jo, svrknutí, protože mi mobil začumunkal, wow, jaké? Je, čau, bratom. Je, nic. Já vím, že jsi hodný, ale... já se musím dostat... ...sem do vodičky. Savonarola. Jo, tady má. Šikovné. A? Ne, no tak jo. Chytni se tej podkovy. Dobrý.
No, ježiš, chtěl jsem se podíval na mobil. Kolko už natáčám. Dobré, pojďte si jo. Dobrý. Jen tam by měl. Skoro mě zbadal, hajzl. Tak to bylo těsné. Ani nelutujem toho, že jsem spadl do vody. Ty kokos. Tak to bylo dobré draplavé. První hen tam asi toho. Hen tam na toho balkóně zlikviduju. Protože ten mi tam trošku vadí. A trošku mi znepříjemňuje. Můj život. Doufám, že to tady... Dobré. Ezio je šikovný. Tak to se můžeš chytnout tady už. Tak. Šikula. Já ti dám. There. Dobrý. Jen tam je... Týpek. Je takto. Jen tam je týpek. A... On už nekecá. A zdá se mi, že ani nikdo nehlídá. Dobře jsme ho preťali po krížo. Perfektně. Úplně nádherně jsme ho preťali po krížoch. Tak. To. Skady pače, brat. Tak. A... Nechte mě, chlapi. Já se s váma loučím. Oh my Titanic jsem mi ještě připomněl. Neuvěřitelně se mi připomněl Titanic. Nevím sice proč. Co chlapi, nemohete, co? Já si tady doplavu. Ke schodíkům. Bude to dobrý. Bude to mňau. Bude to úplně super trupr. Jako serte na to, poskáčte do té vody a... Tak já spravím ještě toto. Trošku se potopím. A keď mě není... Dobré to je. Ale já chci jít do anonymity. Já chci jít do anonymity. Co mám robit? Však jsou od nich daleko na 4 miliony. Seno. Jak se schováme do sena? Jak to ty vole? Co si robíš srandu? Jo, jak mě henta ten moži, ty zas nic ve zlé mám, AC2 rád, ale některé věci tam jsou trošku tak zabugované. Jak má jen ten typán, co tam červeno bliká, jak mě může vidět se z všechny budovy? Prostě jak? Vysvětlíte mi to, kde je? Nech mu natrhnu ric. Sorry kámo, sereš mě. Na, lískám tě. Aj keď si medicínský. No. Poběž, kamarád. Sorry. Hapals, já vím, či umřeš. Proč? Prostě na něho, skoč Ezio! Neháď po mě ty kameny, kurňa. Kde ho nesu? Ježíš, toto je... Dobrý, a štělket vám zdrhnu do vody. Co vy na to? Ten jeden furt prostě mě vidí, aj keď mě nevidí. To je až k zaplakání hodné. Ne, prostě, já skočím do vody, ponorím se, kde by mě neměl vidět, tak ní dám si ruky, hentým asi to vyřídím.
ručně stručně, protože mám bojové rukavice. Ne, počkaj. Bože, nech mě aspoň vylézt. Nech si to s tebou můžu rozdat ve velkém, ať si ho prelez. Na druhou stranu. No, a poďte chalani. Poďte. Dobrý. Probodnúť. Jeden důle. Ty jsi dostal strachy porad. Začal skričat. No. Jak je potkil? To si robíš srandu. Dobrá práca, mezi oči. Ještě někdo se bojí. A pot. Asi tady dám drogy trochu. Keby šlo všecko podle plánu, tak prostě je to úplně bez problému, lenže prostě ten typík mě prostě viděl aj tam, kde ma nemá. Oh, do jater. To musel bolet jak svině. Prostě musel vidět. Já aj nevím. A kdybych si poradil Harryho Pottera neviditelný plášť, tak mě prostě vidí. Nenormálně toto. OK. Další je... Najbližší. Tento, tak to zebereme takto. Rozhlednu po cestě. Dobré. Frčíme, letíme, šustíme. Proč nemám tu medičískou kápi? Vysvětlíte mi to někdo. Kam mi zmizela moja medičíská kápi? Však jsem ju měl. Tady nasadit, přijmout. A opováž se Eciovi zlékat, jasné? Bo budu zlý. Budu kurňa zlý. Vlastně, čau chalani, mám medičskou kápi. Nemůžete mi nic. Tak. Vylez, chalaň. Vylez. A tejto strany. Dobrý. Doufám, že to nebudete na té lodi, lebo... To jsem neměl moc zrovna rád. Rozhlédni se a popojedem zás o kusik dál. A já si myslím, no samozřejmě, že to bude na té lodi. A jasně, hen tam to je. No tak ten mi dá trošku zabrat. Zabijeme tady toho typaňa na lodi. A to bude pro dnešek všecko. Pro mě to je sice hodinový díl, ale pro vás to budou 3 party, protože jak už jsem kolkokrát říkal, tak musím si hodně pretáčat videa, ne že hodně, no ale musím si pretáčat videa vždycky cez víkend na celý týden, abych mohl dávat přibližně aspoň každý den video, protože jak víte, když tu v práci, tak prostě to nejde. Ne, že nejde. Jde. No ale zněl bych tam asi takto, že no, páni a dámové, tak já vás vítám u dalšího let's playu alebo pokračovania. Vlastně takto znuděně bych tam byl. A to vám prostě já prinášel. No, to je ten hnusák. To je ten humusák. Prostě vám nechci prinášat zlé let's playe. Aj keď vím, že tyto moje let's playe nejsou úplně super. Ale snažím se, co mi to len ide. Takže snad aspoň trošku se vám lúbia. A keď tu nás vede Peťa s Minecraftem, ale to nám nevadí. No, ale toto je velká svině, protože jeho musíte zabít bez toho, aby vás někdo spozoroval. Protože jak vás někdo spozoruje... Tak to skončí, takto! Do psí ryce! Čak jsem to vždycky robil takto, kurňa. No, dalších 20 minut prdeli možno. A ne,
Ale dám, si verím. Kilo dám. Ale vždycky som to takto robíval. Takže bez problému, mielo by to ísť. Lebo musíte zlikvidovať sami sebia, aby ste spadli. Daj si léky, Ezio. Ešte jedný. Musíte zlikvidovať tých... Som to vždy robil tak, že som tady vylézel. Zlikvidoval som týpku. Ale mi sa zdá, že tady chodí ešte jeden. On si mňa všimel. Hen tam ten hore. Dobrý, dobrý, dobrý. A snad henty ty pani mňa neuvedia, hen tam ty hore. Tak by to teoreticky mohlo ísť. Hen tam ten, co chodí po mole, by mňa také nemiel vidieť. Okej. Dobrý. Majú špatné profilové videní, to je tým páňa rávové. Dobre, čiže musím... ...slesť takto. Podívať sa... Je... Jo, ide na druhú stranu zrovna. To je dobrý, to je dobrý. To je dobrý. Tak, hep, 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 hep. Čo, tady týchto dvoch? Ne! Kdo mňa videl? Kdo mňa videl, ktorý... Hajzl. Joj. Nevadí, ešte raz. Ešte raz, idú na to dobre. Teoreticky. You fuck me kidding me? To snad není možné toto. To snad není kurva možné. No proste musím dať, tento mi vždycky, tento na tej lodi. A ešte tuším jeden týpek. Mi robili najväčší problémy, ty kok. Dobrý. Dobré je to. Ne, Ezio. Ríško. Plav. Jako život, Ezio. Jako život. Vždycky mi to takto vycházalo, keď som to ondil, že zabiju tady tých dvoch týpku a mi sa zdá, že som vždycky zabil aj toho, co tam... Dobrý. Nikto nič nepočul, páne Rámové. Nikto nič. Čo pôjdeš ty na radu? Dobrý. Je to v cajku. Tak. Čili ide hen tam ten na té moly. Toho musíme trošku... Snad nás ten uvidí tady. Snad nás ten uvidí. Jup, už tam došel, neměl by. Ani takto, dobrý. Jeden takto. Ještě ho musím zabít. Nevím, jak to mají. Dobrý. Ještě ho zabiju. Tady toho to. Nikdo. Jeb na to, Karol, jeb na to. On sa iba tak proletiel. Čo musím zas zlézt. Takto, pretože... Pretože by mňa videl ten, co chodí na mole. Takže musím zas takto zlézt. A schovať sa tu. No, biež ty na ten mole. Dobre, ešte ide. Takže takých... Že bych to teoreticky... Miel stíhať.
vylez tam, rozhlednúť sa, dobre, jak sa kúka, jak tam chodia ešte tí, jak tam vlastne chodia, chodí tam ešte niekto? Tam chodí vlastne, jeden by mal chodiť. Jo, hen ten typan. A dva sú henta. Takže si musím odsledovať vlastne, no musím na ten molý chalane, chalaň. Jop, čo tam došiel. Takže bym chcel si ešte odsledovať tamtého typana, co chodí hore dúle, pretože ten mňa vtedy videl. Tým pádem to bylo všetko na hovno. Môžu teoreticky aj takto. Vidím naňho. Musím si vytipovať, čiže ide hen tam. Dobrý, dobrý, dobrý. Čiže ide sem. Takže čo sa kúka na druhú stranu? Vyjde to, vyjde. Jo! Dal sem ho! Čiže ešte zuteču z lode a bude to dobrý. Sem dobrý! Ja myslím, že 99% ľudí by to všetko prešlo na prvý krát. A vlastne to je môj štýl, niekto mi píše na Steamie. Nepíšte mi ľudia na Steamie, keď natáčam. A to je proste môj štýl. Ja to musím mať vždycky speciálne. A podárkovsky. Odpotívaš pokojí, maj sa krásne, píš básne. A ja včel iba... Uí! Čauko. Zútečem z lodičky. Stratím sa im z dohledu, nikto červený, paráda, to sa mi páči, čo by mi to mal hodiť, že sú v anonimite, hoď mi to, že sú, jej, ste v anonimite, paráda, OK páňa Ramoja, tady sa tým pádem s vama ja rozlúčim, máme 4 zabitých, 15 ešte čeká, čavi papi, majte sa krásne. Píšte básne. Adios, amigos, muchachos. Naštívte nás Facebook. Však ho možno nájdete v popisku videa. Čauko, mňauko, rebela.